Inspirační je to trochu na vaše přání, to vám řeknu za chvilku. Tenhle týden nebude vánoční dáreček, já si myslím, že ještě můžete vyrábět tuhle tu noční košilku. Tam mi někdo okomentoval, že to jako zkusí, ale že se bojí. Holky, tady jako nemáte se čeho bát, u toho fakt jako neumřete. Maximálně, prostě se to nemusí úplně povést na 100%, ale fakt si to prostě nemyslím, protože sešíváte jenom rovný pruhy. Takže si myslím, že se vám to povede a můžete vyrábět, takže dárek bude příští týden a dneska teda inspirační video a já bych vám tady chtěla ukázat, co se dá udělat z jednoho střihu. Protože jsme se zase trošku hráli a natočili jsme pro vás nový online kurz. A ten online kurz je prostě speciálně na vaše přání, protože jste mi o to psali. Psali jste si o to tady na YouTube. A někteří z vás mi psali vlastně i na Facebook nebo na sociální sítě, že byste chtěli, abych právě tohle video natočila. Nebo abych právě tenhle ten kurz udělala. Takže já jsem ho udělala a co to je? Já tady udělám takový důvod, abych vás trošku jako navnadila a pak vám ukážu ty věci, které v tom online kurzu jsou. A opět, jako ve většině mých online kurzů, já vás tam učím pracovat se střihem, protože mým cílem prostě je, abyste se naučili pracovat a přemýšlet, pokud samozřejmě chcete v tom šití tak, že si dokážete ze základního střihu udělat v podstatě to, co chcete. A v tomhle kurzu já jsem opět vycházela ze základního střihu na tričko. Já jsem teda použila jednotlivě baraný střih z burdy, to číslo je 6820. Protože ten střih mám ověřený. Samozřejmě vy můžete použít svůj střih, jaký chcete, jaký máte, ten, který vám sedí. Základ u toho střihu je, nebo to, co byste si měli zkontrolovat, je zadní a přední průramek je jiný. Přední průramek je menší než ten zadní a měli byste si zkontrolovat, jestli rukávová hlavice vám dobře sedí do toho průramku. To znamená, ten rukáv by měl být větší o kousek, než je ten průramek. Jo? Protože ta rukávová hlavice tam prostě přijde navolnit. A v tom kurzu vlastně manipulací my si uděláme teda dvoje šaty a sako. Ano, prostě ze základního střihu na triko se dá udělat střih na sako. Nemůžete vycházet z normálního, klasického střihu na sako, který je z tkaniny. A já vám teda teď ukážu vlastně ty tři věci, které v tom jsou. Já jsem ten kurz včera dodělala a vždycky vlastně, když to střihám a dávám to dohromady, nebo lépe řečeno, my když to natáčíme, tak já to vlastně nevidím. My ty kurzy natáčíme, všechny online kurzy natáčíme tak, že je to vlastně jakoby přímý přenos. To znamená, já to dělám tady prostě napřímo a Luděk vlastně to natáčí na kameru. A já teda to potom dávám dohromady a kompletuju, ale v tom procesu, který trvá fakt jako několik měsíců, já vlastně vůbec nevím, jak to bude vypadat. Se teda i hodně nechávám řídit intuicí, takže nějaký věci dodělávám, teda ten kurz měl být taky menší, nakonec jsme tam přidali ještě jakoby jednu variantu šatu, já si myslím, že se na to bude hrozně líbit. A vlastně, když jsem ten kurz včera dneska ráno dodělávala, tak prostě je to pecka. Ten kurz je teda mimo jiné na tyhle ty šaty. Tohle jsou šaty, na které jste velmi reagovali, které se vám velmi líbily. Chtěli jste na ně online kurz, takže tyhle ty šaty jsou v tom online kurzu. Je tam celý postup, jak se dělá střih ze základního střiha na triko s vsazeným rukávem. Jsou tam i základní úpravy, které je potřeba prostě udělat na tom základním střihu trika. To znamená, opět tam děláme záševek, aby jsme se ho potom zbavili. A je tam samozřejmě celý technologický postup na šití těch šatů. Já teda se teď můžu vzít na sebe ty druhý šaty a pak ještě to sako. Tak a tohle jsou ty druhé šaty, které máte v tom kurzu.
trošku víc jdou do retra, vlastně jsou s kapsama, takhle jak je vidíte, tak tam jsou, děláme si tam úpravu a vlastně celé ty šaty tam opět šijeme krok za krokem, krásný, ne? A já vám teda teď ukážu tu třetí věc. A jako třetí věc v tomhletom kurzu z toho základního střihu na triko si děláme sako z teplákoviny. Takže takhle to vypadá. A musím teda říct, že já jsem na to sako vzala asi nejúchylnější teplákovinu, co jsem tady měla. A nakonec se mi to sako vlastně hrozně moc líbí, protože za mě teda vypadá dobře. A každopádně v tom kurzu to máte i vlastně s výrobou střihu z toho základního trika i s celým technologickým postupem, tak jak vlastně jsem si ho já přizpůsobila na teplákovinu, tak aby ty saka vypadaly opravdu jako saka. Takže takhle to vypadá. Tohle všechno je v novém online kurzu. Já mám obrovskou radost, že to je opět za náma. A mám z něj velkou radost. Velkou radost doufám, že budete mít i vy, protože myslím si, že to vaše šití může zase trošku posunout jiným směrem, můžete se víc naučit. A ještě na to se mě ptáte docela často, jestli jsou online kurzy časově omezený. Tak prosím vás, nejsou. Pokud si koupíte online kurz, tak ten přístup tam máte neomezeně, protože si prostě myslím, že pokud se máme něco naučit, tak se k tomu potřebujeme občas vracet. Takže z tohohle toho důvodu prostě koupíte si kurz a je váš a kdykoliv se tam můžete vrátit, kdykoliv můžete si to obnovit. Takže není na vás prostě tlačeno, že prostě do roka, když si třeba koupíte napočívkovaný sako, nebo když si koupíte tenhle ten online kurz, že prostě to musíte mít hotový, já nevím, do 3 měsíců, do roka. Ne, opravdu vám to zůstane. A máme před Vánocema, takže já si myslím, že pokud byste se třeba rozhodli, tak si ty šaty můžete ušít právě na konec roku, pokud budete slavit konec roku, nebo to můžete ušít dceři, mamince, můžete si to s kamarádkou ušít, můžete si ušít prostě tohleto sako. Tohle je dneska vlastně k online kurzu, že tady řeknu tohle, ten kurz ještě není v oficiálním prodeji, je v předprodeji. To znamená, pod videem máte odkaz a na ten kurz se dostanete pouze vlastně přes ten odkaz. Jiným způsobem není možný se tam dostat. Je to z toho důvodu, že já vždycky dělám to vždycky, celou dobu, co ty kurzy dělám. Ty první dny, kdy se ten kurz prodává, tak je prostě za výhodnější cenu. Tohle to je vlastně dneska úplně všechno. Takže inspirujte se a bavte se. Ještě vlastně k těm šatům. Ty šaty si samozřejmě můžete udělat z jakýhokoliv úpletu. Podotýkám, že to je bavlněný úplet s elastanem a je to gramáž 200. Nižší bych úplně nedoporučovala, protože to nebude tak úplně jako hezký. A samozřejmě pokud byste chtěli silnější verzi, tak si je můžete udělat z teplákoviny. Tohle všechno si myslím, že je možný. Tak dneska konec tohle ten online kurz. Já vám přeju krásný čas, mějte se hezky. Velmi vám děkuju za vaši přízeň i za vaše komentáře na vánoční dárky. Jsem moc ráda, že se vám ta košilka i ta kapuca líbila. A uvidíme se u dalších vánočních dárků tady na YouTube už příští týden. Takže čau.